Ve 23. minutě nevyužil Kolář v podstatě jedinou šanci Sparty v tomto utkání po přehrávce Lustrinelliho. Branku netrefil. Osty to muselo mrzet o to víc, protože ve 26. minutě po akci Kuliče se míč dostal k Luboši Peckovi a ten vstřelil čtvrtý gól Spartě v kariéře. 1-0. Ve 29. minutě vzal míč Řepkovi Pecka, Matějovského fauloval ve vápně Sivok a rozhodčí Jech pískl penaltu. Golman Blažek ji ale Marku Matějovskému kryl. Druhý gól domácích přišel až ve 39. minutě. Matějovský poslal míč Lukáši Vaculíkovi a ten zvýšil na 2-0. Jsme ve druhé půli, v 71. minutě utekl Vaculík, přihrál Kuličovi, který byl ale příliš krátký na ten centr. Nicméně Boleslav Spartu ve druhém poločase neustále přehrávala. V 80. minutě ustál Pecka souboj s obráncem Řepkou. A levou nohou trefil přesně k tyči. Pecka dal Spartě tedy celkem 5. gól a zvýšil na 3-0. Tak, vy jste hlasovali o muže zápasu, tak se pojďme podívat, jak to dopadlo.